Jsem rád, že jsi doma, vole. Čávě, krásně, máme tu další battle, jsme v Komárově a jede Bury versus Bury. Přečtu pravidla, takže tohle je battle at the Comets, jede se na zemi, ale to neznamená, že všechny triky se počítají. Žádné nohy na zemi, to znamená žádné no complies, žádné headplanty, žádné bonelessy, žádné grabby. Pokud diktující hráč popne trik, musí protivník trik popnout taky. Na poslední písmeno jsou dva pokusy. Trik diktujícího hráče je souzen přísněji než trik defenzivního hráče. Ale o tom bude samozřejmě rozhodovat rozhodčí. Marek, jak? Čau, Kalbury. No dobrý, jak tak. Shoot and balls in the basket. What you call my